večer, dámy a pánové, já vás vítám v Dominikánské 8 na debatě s názvem Církev a peníze, která je zde vlastně už po třetí. První byla s podtitulem Z čeho žije církev a zabývala se tímto tématem spíš historického a teologického hlediska. Druhá měla podtitul Hospodaření české církve a zaměřila pozornost na institucionální stránku. Obě se konaly v lednu před rokem. A dnešní třetí pokračování v této volné sérii jsme nazvali Inspirativní příklady. Církev nemůžeme nahlížet pouze v perspektivě těch oficiálních struktur a církevních ústředí, protože církev je především společenství všech pokřtěných, věřících. A tak dnes chceme představit konkrétní projekty, které se jistě nedistancují od nějakých církevních struktur a představitelů, ale jejichž existence a život by byly nemyslitelné bez iniciativy zezdola. Proto zde vítám zástupce 3 takových projektů. Hned po mé pravé ruce pánové Tomáš Cejp a Jaroslav Šaroch zastupují komunitní centrum fary v Lipčici nad Vltavou, poutní kostel a obec Neratov a sdružení Neratov zastupuje otec Josef Suchár a pan Antonín Nekvinda. A nakonec základní škola Salvátor ve Valašském Meziříčí a jeho spolek Šance pro naše děti s Milošem Skýpalou a Ladislavem Denkem. Tato díla, která vy reprezentujete, tak jsou spjatá vlastně s tím církevním společenstvím. Jaké vlastně pojetí církve za tím vším stojí? Nebo jak možná se i změnilo vaše vnímání toho církevního společenství optikou vlastně těch děl, která máte za sebou nebo ve kterých vlastně stále jste? Pro mě je důležité to, aby ta církev byla někým, kdo laskavě zve k tomu, abychom společně něco mohli dělat. Aby byla tou, která je ochotná rozdělit se o to, co mám. A pro nás třeba jako tím začátkem je ten kostel, který jsme chtěli vrátit všem lidem, nejenom těm, kteří jsou pokřtěni. A proto taky já nemám od kostela ani klíče, aby ho nenapadlo někoho zamknout. Proto náš kostel je otevřený těch 24 hodin za den, ve dne, v noci, aby tam mohl přijít každý, kdo chce, kdo tu potřebu má. A že tam není žádný vrátnej, který hlídá, jestli teda tam jde takhle nebo takhle, protože on si to Pán Bůh pohlídá. A my jsme tam taky od toho, že kdyby tam udělal někdo něco, co by nebylo hezký, tak to uklidíme a necháme to proto, aby tam ty lidé mohli jít, protože zvlášť ten fenomén, který tam je, to prosklený nebe, ať ve dne nebo v noci, tak sebou nese i tu myšlenku toho propojení, protože mám takový dojem, že jsme si trošku zvykli nebo navykli na to, že ten Pán Bůh v tom kostele je takový nějaký trochu jinačí. Z mého pohledu je důležitý, jako aby se tyhle ty světy propojily. Můj tatínek vždycky říkával, no člověk musí mít něco, aby si hosta mohl uctít. A my máme třeba ten kostel, myslím si, co se týká církve, máme toho spoustu. A mám takovej mnohdy bolavý dojem, že se o to moc dělit nechcem. Že to je jenom naše. A ty ostatní, kdyby nám to možná mohli pokazit, nebo já nevím co, tak radši ne, ať jsou radši pryč a s nima se o to dělit nebudem. To mi přijde trošku líto. A jsem rád, že v tom Neratově je tohle takový, bych řekl, otevřený a cítím, že ty lidi jsou za to hodně vděční. No, já bych nebyl tak vzletný jako Josef. Já když to nebyl ze své teda praxe, já si myslím, z pozice laika mám tady teďka výhodu, že česká církev a podnikání nejde moc dohromady, že to nechce, že to neumí, že to ani moc nepodporuje. A můj postoj takový je, že od začátku sdružení Neratov bylo sdružení spolek, takže vlastně samostatný a bych řekl stejně jak v akciové společnosti, tak z mého pohledu je nejlepší po církvi nic nechtít a potom to jako relativně jde něco dělat.
Tak to je, vy jste takový jako zemitý přístup, ale velmi pragmatický a docela rozumím. Pro váš osobní rozměr, nebo jako osobní prožívání církve, máte tam něco, s čím jste se rád podělil? Já mám v životě velký štěstí, protože já jsem zažil pocházím z Proseček kněze za socialismu, který byl vynikající a velmi dobrým příkladem, ale měl jsem mi to štěstí a hrdě se k tomu hlásím, že jsem taky produkt podzemní církve díky tomu táboru a setkání třeba právě s tím páterem Tiškem nebo biskupem Krátkým. A zrovna do toho podnikání si myslím, že současná česká katolická teda církev, si myslím, že trpí tím, zrovna v tom podnikání, že zrovna tuhle odnož třeba podzemní církve celku z mého pohledu zašlapala a to, co mohlo být a mohlo růst na začátku, že nedala a že tím trpíme doteď. U nás došlo i k rozkolu v našem sborečku. U nás jsou sbory samostatné právní subjekty, mají svoje představenstvo a valnou hromadu a to představenstvo i ta hromada volí faráře a kurátora, což je ten paritní laik. A moc nám do toho zhora nemluví. Ale já jsem chtěl říct, že to, co jsem si uvědomil i při tom trochu rozkolu, že někteří lidi nechtějí, aby se tolik věcí dělo na faře a někteří nám odešli a tím, že jsme malí, tak je to závažná věc. Ale uvědomil jsem si, jak jsou hrozně potřební, jak ti takzvaně konzervativní, kterým se říká konzervy přímo, tak ti, ke kterým patřím asi spíš já, kteří spíš toho vybíhají ven a nevejdou se do toho a kdyby se mě někdo ptal na dogmatiku, možná, že bych plaval a tak podobně, ale stejně tak si cením, že my máme vedle sebe katolickou církev, která je proti nám ta mohutná, pevná a v ní jsou ty stejné jako rozdíly, ale že jsou i ty konzervativní. Mně je to důležitý, tak jako ortodoxní židi a ty otevření židi, tak u nás je to stejně. A moje otevřenost jde až tak dál, že moje pojetí církve, mně se to potvrzuje pořád, je, zase budu trochu kacíř, nejenom všichni pokřtění, ale že se jednou budeme strašně divit do té církvi Kristově je. A tohle, ten zážitek, ten náš sbor, že se otevírá čím dál víc, ty ortodoxního drží a my to takhle nějak běháme sem a tam a jsme trochu jako nezodpovědní, tak cítíme to, že je něco duchovního, ale nasazení životní, jakoby věřících lidí, jako by to byly třeba Samařani a tak, víte, kam mířím, takže že ta církev je větší a že někteří lidi jsou pro mě prostě neskutečným příkladem, i když bychom to měli být my. Já jenom tom maličko doplním. Já jsem se vlastně s církví setkal až vlastně někdy na hranici dospívání a dospělosti a vlastně tím způsobem, že přátelé, kteří v církvi byli, tak mě vlastně nevyhnali, nechali mě být s nima. Ty akce, které mi dělali, byly rockový koncerty, jo, což bylo moc fajn. A takže třeba pro mě osobně to, že se ta fara, která je nádherná, má krásnou zahradu, že se otevře aktivitám, které vlastně jsou jakoby laskavý, neziskový, i když můžou být třeba pod jinou hlavičkou než církev, mě to vůbec nevadí, mě se to hrozně líbí. A přijde mi, že vlastně nikdo nedokáže říct, co z toho může být dobrýho. Takže já jsem vlastně díky tomu, že se snažíme ten prostor otevřít, měli jsme spoustu nádherných setkání. A jak se vám daří to, co tady naznačil Tomáš Cejp, udržet tu jednotu nebo mírnit ta napětí, která tam můžou vzniknout? Já se přiznám, a to je takový, já nevím, jak to říct, co nejvíc laskavě, je prostě fakt, že když se řekne, jo, teď tady
bude. Jasně, že krom toho, že jsou tady bohoslužby a nějaké povídání o Bibli a to všechno, tak tady budou děti si dělat třeba výtvarku, tak holt jsou někteří lidi, kteří tohle prostě nedají. A přiznám se, že už moc nevím, co bychom jim mohli ještě nabídnout. Tak třeba je pozbudit, aby se s tím smířili. Já bych řekl, že církevní škola je přirozeným jaksi předpolím nebo podhoubím právě pro tu formaci lidí, dětí v tomto případě. A nám se to krásně prolíná, že děti z církevní školy jsou často děti, které jsou někde ve společenstvích nebo rodiče jsou ve společenství, takže se znají z kostela, znají se právě z těch tříd, z těch chodeb. A to si myslím, že vytváří takovou jako přirozenou symbiózu mezi tou komunitou farnosti. A řekl bych, že tím to nekončí, protože ta naše škola je jaksi v centru města a na rohu jakousi takového náměstíčka nebo blízko zámku. Jinými slovy jsme vidět a řekl bych, že tady začíná růst nějaká jakási evangelizační prostě dispozice, protože už nejsme někde skrčení v nějakém podkroví, ale je to pěkná budova se skvělýma lidma uvnitř. Nabízíme a budeme nabízet nějaké programy a služby i městu a obyvatelům města jako takového. A to si myslím, že může být jakási nová forma toho, co církev má vlastně vlastní být tady pro druhé. A v tomto ohledu vidím jako církevní školu jako velkou příležitost. Sám jako tatínek 6 dětí, kteří tam postupně byli nebo ještě jsou, tak můžu svědčit o tom, že přes všechny nedostatky, které samozřejmě každá instituce, kde je člověk s člověkem, tak vždycky nedostatky jsou, tak přes všechny ty nedostatky opravdu vnímám církevní školu v našem městě jako to nejlepší, co z hlediska výchovy a vzdělávání a vytváření toho človíčka jsem jako táta nebo jako rodič mohl zažít a přál bych to všem těm, kteří ve svých městech nebo vesničkách, farnostech přemýšlíte o církevní škole. Já si teda myslím, že má opravdu velký význam i ten, jako v tom pojetí církve, ale i jak si utváří jako novou příležitost v tom, jak může být církevní škola užitečná pro tu širokou nejenom farnost, ale i celé město. Vy jste všichni, jak tady o tom mluvíte, opravdu do toho vložili hodně, sami sebe. Taky vlastně zatáhli spoustu dalších lidí. Je něco, z čeho máte obavy? To se mě týká, já se přiznám, že ten strach mám právě proto, že někdy mám pocit, že si trošku jinak čtu to evangelium nebo podobně, protože mám kolikrát pocit, že ten největší tlak nebo největší starost církve je pořád o ty kostely. A já chápu, jsou to domy boží, dědictví, jsou nádherný a tak dále, akorát už to tady taky zaznělo, že někdy ta přemíra starostí, financí a všech těch věcí, které jsou spojeny s tím, aby to nádherné dědictví a bohatství, které v těch kostelích je, tak abychom ho uchovali, aby zůstalo velmi krásné, tak nám pak tolik nezbyde čas na to, že tam budou, nebo jsou ty nádherné obrazy, ale nejsou tam ty lidi. A já jsem velice vděčný za to a někdy se modlím i za toho vojáka, který tou pancerovkou střelil po té střeše kostela, že z toho barokního kostela zůstaly jenom ty obvodové zdi a že všechno to, bych řekl, zlý se mohlo otevřít, protože tam není tolik, co ukrást, nebo o to se tolik starat tímhletím způsobem, ale můžou tam jít lidi a můžou tam přijít lidi, kteří jsou úplně všech různých vyznání, orientací, já nevím, čeho všeho možného, čím se lidi vzájemně dělají a že tam společně s těma mýma úžasnýma ministrantama, který buď to třepou plišákama, nebo tam dělají různý takový někdy zvláštní věci, které i tu liturgii potom činí radostnou, že se lidi usmívají. No, tak mám
trošku strach, jako, jestli naši biskupové budou mít dost sil k tomu, abychom mohli a dali prostor k tomu, aby ta různost toho způsobu výrazu, když řeknu kněžství, nemusela být jenom v tom vysluhování těch svátostí a konání mší, ale aby mohla být s tím spojená s tím životem, tím reálným životem těch lidí, aby byla různá, aby to nebylo jenom to, že musí být všecko stejně a musí to být takhle, ale aby otevřeli jako ten prostor i pro chyby, který se člověk musí dopustit v rámci toho, že když dělá něco nového a tak dále, i třeba v tom podnikání, a abychom mohli žít s lidma, který žijí ten reálný život a tak propojili i ty kostely s tím reálným životem a aby to nebyla taková ta schizofrenie toho dvojího života, ze kterého mám někdy pocit, a to jsou strachy, které mě provází, jestli tohle to nějak zvládne. No. Já mám teda opravdu strach začínající z toho, aby znovu nějaký ruský voják nepálil na Neratovský kostel. A podnikáme a tam jsou rizika, takže obavy máme, odpovídáme za spoustu rodin a ty poměry v České republice zrovna v dnešní době a všechno, co prožívají i jiní podnikatelé, tak když ta odpovědnost je, tak podnikání patří nespavost a stres a takové věci, tak to určitě jo. Třetí věc je, že mě mrzí celkově taková nevyužitá příležitost, co vidím, co by všechno, teďka je to o tom majetku a o těch penězích, když to vemu, co si myslím, že by Česká katolická církev mohla a že to nevyužívá a hlavně i ten potenciál laiků, to si myslím, že zcela, nebo ne zcela, ale hodně nevyužito. Ale v Neratově, protože to poutní kostel, tak víme, že když někdy úplně teče, tak a jakože, že to přesvědčuje o božím požehnání. A Neratov by 32 let bez božího požehnání prostě nefungoval a to je taková zase velká záruka, že je kam se obracet. V tom příběhu jsme si už několikrát odžili. Skutečnost jsme měli obavu, došly peníze, bylo potřeba zaplatit, takže tam se ten strach objevil. Ale nebojím se o ten projekt, který to dneska zaznělo. Několikrát nám Pán Bůh ukázal, že to není náš projekt. Takže já myslím, že za nás, za naši farnost se není čeho bát. Věřím tomu, že má svoji budoucnost a respekt a jakousi obavu mám možná z věcí, které vidím na tom pozadí, když se k některým tématům objevují jakýsi jako náznaky, aby nás něco jako rozklížilo, jakýsi rozkol, to tady dneska taky zaznělo a z toho musíme mít jakoby respekt, dávat si pozor, aby nás ten rohatej nedostal do nějakého hašteření, ale o školu strach nemám. Já strach nemám, ale obava přirozená určitě je a jedna z těch věcí je taková, že v září roku 2020 jsem měl srdeční slabost, které se říká infarkt a bylo to ze stresu, čili někdy taky na sebe těch úkolů beru příliš mnoho a potom i to tělo trpí. A v té chvíli bylo zase vidět, jak to naše společenství dokáže pracovat, protože po dobu několika měsíců jsem musel být oproštěn od těch činností, které jsem předtím zastával, ale na mé místo nastoupili minimálně 2-3 další, kteří ty činnosti dokázali zvládnout. A toto je zase důležité, když dokážeme si ty věci zastoupit, dokážeme pokračovat plynule v těchto činnostech a ten projekt tím pádem nezaznamenal slabá místa. Proto jsem tady také hovořil o budoucnosti, kde seznamujeme hodně s těmi věcmi naše děti, aby oni věděli to zapálení a měli proto ten cit a dokázali také udělat v budoucnu mnoho. Jsme se od začátku snažili do toho vtáhnout úplně všechny. Součástí našeho projektu je město, které také finančně přispělo a s ním jsme mnohé věci řešili. Řešili jsme je s politiky, řešili jsme je s církevními hodnostáři, řešili jsme je s běžnými občany a to si myslím, že bylo důležité, protože otevřenost a diskuze nám dává potom mnoho podnětů
k tomu, abychom se třeba nad některými činnostmi nebo situacemi zamysleli. Sami bychom nemuseli na to přijít a tím pádem jsme předešli třeba dalším obavám nebo těm věcem, které mohly nastat a mohly být velkým problémem. A tak bych doporučoval, kdo bude dělat, a nemusí to být velká díla o desítkách milionů, ale stačí někdy o stovkách tisících, tak dobře zauvažovat, jak ze široka toto pojmout a jak ty věci uspůsobit. Já si myslím, že aspoň jak já vidím ten kámen úrazu, nebo i ty nejistoty je to, že v těch farnostech stejně za všechno zodpovídá statutár a tím je farář. A jestliže to všechno visí na něm, protože on musí dát to konečné rozhodnutí, byť k tomu není vzdělaný, vedený, je zaměřený někde něčím úplně jiným, ale nese to jako ne každý jako je nepřející, že by to nechtěl těm lidem přát, ale tohle musí unést. Já si myslím, že tohle je potřeba nějakým způsobem odbřemenit, jako aby ten kněz, který tam mohl být. Já jsem šťastný, že u nás to máme tak, že já jsem členem rady sdružení. Rada sdružení je vlastně naše, bych řekl, pastorační rada, když bych to řekl takhle. Ale já jsem tam jedním z těch členů, nejsem statutár, jako v rámci tohoto. A to je v tomhletom osvobozující, protože vím, že oni tomu rozumí a dělají jako to, co dělají. Já nejsem děda věda, který by jako za všechno musel tohle nést. A to si myslím, že je jedna z těch věcí, která provází jako církev i v těch farnostech. A tady si myslím, že je to spojený s tím strachem, jako, co by se stalo, kdyby. Jako. Já jsem přesvědčený, že ty nejistoty, které s každým projektem vznikají, musí, a oni budou, protože my všichni plujeme na vlnách nejistot, žádné jistotě nevím tedy, kromě jediné, ale nemůžou být opřené ani o jednotlivce, notabene o pana faráře nebo někoho, kdo je jaksi exekutivně zodpovědný za tu farnost, protože to prostě nejde, kdyby ten člověk měl na sobě veškerou tu dávku té zodpovědnosti a těch nejistot, tak s jeho odchodem nebo s nějakým jeho výpadkem by to celé dílo spadlo. Čili myslím si, že všechny ty věci, které jsou takzvaně jako nejisté a vytvářejí nějakou dávku zodpovědnosti, musí být logicky opřeny o nějakou komunitu lidí, kteří si to prostě vezmou za své a postupně se ty nejistoty jakoby otvírají a mohou s tím pracovat. A v té souvislosti si troufnu říct, že je opravdu potřeba spíš se na ty díla farní dívat jaksi ze spoda. Nečekejme, že něco jakoby, že nám direktivně přijde zhora odkudkoliv, ale spíš buďme v tomto jaksi bystří a plánujme a přemýšlejme o to z toho spodku, tam, kde to ten lid potřebuje a celé to bude jedna velká nejistota. Je dobře nevědět všechno, když se člověk žení, taky nemá vědět všechno a musí z toho jít s tou nadšením a radostí a tak je to podobně. Takže neřešte všechno příliš dopředu, ale mně se hrozně líbí to, co jsem se dověděl takhle z nějakých rozhovorů tady neratovských a od vás, že jste v těch ruinách toho kostela v Neratově slíbil Bohu něco až skoro, jako jste se vyjadřoval až skoro neuváženě. A mně to přijde, že ta modlitba na to všechno stojí. My jsme v tom strašně pořád nějaký nedostateční, ale skutečně na začátku je modlitba, pak to živý společenství a ty finance, prostě to se pak už pak nějak jde. Takže když má někdo nápad, nebát se, že jsme drahá společnost, neufinancujeme to. Není to tak. Já bych pozměnil v tom farnosti, čiňte pokání, podnikejte a věřte evangeliu. A kdybyste chtěli vědět nějaký vzory a metody Cimrmanových slepých uliček, přijďte do Neratova, rádi se podělíme o to, co se nám podařilo, co ne. A potřebuje to církev, lidi a je tady vidět, že to jde, tak se nebojte, nebo nebojme. Platforma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 korun za shlédnutí videa.
Předem vám děkujeme.